víc nahoru. Hele, tady je dobrý plácek, dámy a pánové. Tady je dobrý plácek na bejsku. To je to vůbec není špatný nápad, dámy a pánové, když bych to dal takhle. Oj, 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 oj. Aloha. Aloha, aloha, šmakuláda. Kámo, to je bejska. To je bejska. Já nevím, já totiž nevím, jak, jestli to má otočený dobře u tady toho skinu. Jo, a proč já mluvím do hry vůbec? Pojď. Proč ne? Jo, aby věděli naše tajný plány. Jinak, co říkáš skin na to, na ten kámen? Vypadá to dobře? Jo. Vypadá to indická bejska. Správně! Správně, správně. Mrtvý prase! Makuládo! Yes, máme ten, no. máme, jak se tomu říká, low grade fuel. Zvířecí tuk. Tak, tohle máme a teď budeme potřebovat jednu věc a to bude kameny. A z kamenů já udělám furnejsku, která nám vypeče ty, takže tak. Tak. Mají to čerpá. Nepřemýšlím, tu a ten pes, tu, rf, co tam no, šekal. Zbláznil. Půjdeme do čističky, šmakuládo, půjdeme do čističky. Yeah. Raketový silo! Jo, tam půjdem, šmakuládo, tam jsou druhý nebo třetí nejsilnější NPCčka ve hře, to zvládnem. Nemluví. Hele, někdo mi dal... Hazard donate. Ty vole, díky! Hej, hazard donate a dal mi ten nejlepší krumpáč ze hry, ty vole. Tak dík, chlape, díky. Hele, zelená bedna. Give it to me. Oh! Šmakuládo! Yes! No. Mám to usla! Yeah, baby! Já děkuju, že jste na mě hodný chlapáci, děkuju moc, fakt si toho vážím, ale musíte být trošku nekompromisní, tak říkajíc. To raketový silo to nedáme, na to nemáme ani hazmat, který bychom mohli, já ani nevím, jestli se dá tady hazmat vyzkoumat v té dvojce. Jo, dá, hele, můžeme vyzkoumat hazmat za 125 skrepů. Než máme dvojku, aha. Já mám tady taky něco vyzkoumanýho. Nějaký ale věci. Triku, no. No. Ale tamhle někdo staví bejsku. Tamhle má někdo bejsku, šmakuládo. Hele, tamhle je někdo, to seš ty? Kdo to je? Tady cápek leze nahoru, pozor. No to jsem já. To seš ty? Nejseš, vole, tamhle to, nahoře. Já? Koukej, tamhle někdo je. Vidíš, jo? Vidím, no. Ale jeden je kam pryč. Radši jdeme, pojď. Cápek vypadal na bušině. Pět plachet a dvakrát šicí souprava a vysoce kvalitní kov, šmakuládo. Tak jdeme hledat. No, nevím, jestli teďko půjdem hledat. No, jako, to jako na to nemáme, no, šmakuládo. Jako, sorry, no. Jo, ještě vyskoumám, kde je ten Thompson, tam zadal. Je tady něco, yes. Oh, sečle! Šmakuládo, máme sečle! Kde tady byl plach? Já mám sečle, můžeme ho vyskoumat a vyredit toho cápka, co je vedle nás tam. Tak jo, to je dobrý plán. Yes! That makes sense now! Ale tak já neříkám, že zrovna jako ten server je špatný, ale jsou tam takový zvláštní admini, prase. Viděl jsi to? Taková otočka! Taková otočka, ty vole! Tady slož skrpu ještě. Jo? Paráda. Paráda! Asi budeme raidit, chlapi, dneska. Je 125! Máme sečle vyskoumaný, máme fazole vyskoumaný, dámy a pánové. A teď jdeme raidit. Jdeme raidit, chlapi! Dáme si do tom sly! Tak. Makej víc. Já to dám ze stolu, no? Tak jo, to začíná tím. Jo, když si říkám. Hej, klut, tak, we have a big problem here, because good English, já, tak, no, šmakuláro, je takový, bude kecat, takový zajímavý tady, hodně zajímavá bejska to bude. No, co pěkný, ale hledá to, tady ty se mohl zničit tady, ty, co, tady ten druhý bys mohl zničit, ale že bys tam mohl dát kecat, taky funguje tak, no, protože mám kecat, ale na tom ještě vysát, tak třeba jít tam. Jako takhle myslíš, jo? Jo. Pozor, zabral to jenom, aby to. Aby nás nikdo nemohl. No právě.
Tak a teď můžu. Ne, já jsem Pepega, i když možná počkej, možná to ještě. Jo, jde to. Ne. No, to se musím navíc tapet, už. No a jak pak vyskočíme nahoru? No přijde tapet, no to skočíš. A kde máš tapet? Jo, počkej. Já hledám, tady zatím nechám dřevěný špakládu, pak se zničíme, já jdu lepší base, jo. No, tak já jdu ty dvě pece přesunu potom. Ale pohoda, jahoda. To tam místo nekrčím. Yes, přesně. Prostě tam, no. Tak, potřeba bych dát double dorky špakládu, jestli bys mi dal. Co? Tady pojď. Oh! Tyjo, jo, Šmokulána to vymyslel, pěkně, Šmokuláno, nedá, ale tohle se dá postavit, haha, yes, a se můžeš ještě nahoru, takhle. To je pro mě přímo, jupí. Jupí, to je věž, viď? To to asi, to nemůžeš, Šmokuláno, tohle je pevnost. Pevnost bojár, ale kámo cápek, jako budeme asi muset jít přes stěny, když tak na to koukám. Koukej na tu bejsku. Já nemám to, já nemám uhlí, Šmakuláno! Má, to je máš, čistá. Yes! Že jsem vzali tu síru! Oh! Díky! Já jsem nějaký věci, který se třeba nastavím. My prostě máme prostě problém s tím, uděláme tady několik ohnišť a prostě budeme vypalovat, nebo já jako nevím. Kolik máme těch kovových lovků, Šmakuláno? Pane bože, my na to nemáme ani pece. Nemáme. Počkej, ne? Máme, já udělám, počkej, Šmakuláno. Ty vole. Máme čistý tuk na to, low grade. A kam to dáš? Tak můžeme nahoru někam do pater, že jo, ještě. No, expandovat. Čum, kolik dám těch low grade fuelu, Šmakuláno? Jdem, počkej, uděláme ještě Vejmarovi spacák tady pro jistotu. Vyrábějí pece. Ještě pod kraftím. No bože. Ale kde máš dřevo? Prosím. Nemám, musíš jít natěžit. Jako my máme dostatek šil, jediné co nemáme je prostě uhlí. No další. Dej to sem, yes, 500 uhlí, 600, jedem. Paráda, chlapi, paráda. To se mi líbí tohleto. No to si zrovna ještě ani jeden logry, ta uncerna, tak to je pěkný. Ta nám vydrží dlouho, bych řekl. A docela svítí je. Máme! Máme, kolik máme sečlů? 6 máme, ty vole. Chlapi, jediný náš problém, tak je... tak je fakt, co se to kraftí? Co tam kraftí? Aha, flashlightu si tam kraftí, nice. Ty vole, kolik tady toho máme? Ulala. Máš se dal ten plánek na to, nastavení. Na co? Nastavení plánek. Jo, počkej. Díky. Ještě kladívko, no tak. Já to mám svoje. Chceš kladívko teda, dobře. Jo, on to jde postavit, počkej. Oblečení. Mám hazmat a už vím, jaký hazmat udělám přímo pro tebe, Šmokuládo. Hazra, já to udělám jednu věc. Jakou? My nemáme plachtu už na další. Já mám kladívko, nevadí. Já jsem totiž udělal věc, že můžeme mít další čistky. Náš Makulado, tady máš ode mě. Tady máš dárek. Děkuji. Já chci ale jinačí. No to máš problém. Tak já se obarvám, no. Na normální. Co? Ale bože, tak nic. Jo, jistě. Nejlepší z nejlepších. Jestli nás někdo vyzve na fight, tak umře tím nejhorším, tak nejhorším způsobem. Umře, zahyne. Nebo my. Ne, my ne. My jsme pravý okřídlený jezdci. To jsi střílel ty? Ne. No, tak dobře, už radši držím hubu, než má revolver. Ti třeba. Uga, jdeme na to. Hele, koukni na naší bejsku a koukni na jeho, kdo je lepší. Hele, tamhle je někdo. Promiň. Cápek, to jsi ty? Jo. Teď nemůžeš něco říct, ty vole. Mě prostě zraní, ty vole, dík no, jsem na ránu odšel teď. Nás nikdo nenejdí, Šmakuládo. Mám další na sečle! Jo, tak jo.
Mám dva sečle u sebe. Našel jsem. Tak jo, to je bomba. Kámo, máme na dvoje dveře na vyrejdění, teď šmakuládo. Mňam to. Takže teď můžeme vyrejdit toho cápka, co je vedle nás! A to se vyplatí, Jorste. Ale problém je, že nemám healy, mám 20 HP kvůli někomu. Takže... Já si dělám bandáže. Nechceš přijít za mnou? Proč? Protože bych potřeboval vyhealovat, že bys mi něco donesl. Yes! Záchrana přišla, stačí, děkuji. A taky děkuju. Co? ty všechny lana hlavně nezdělej, šmakuládo, všechny ne. Jo, ty tady, tolik dřeva! Šmakuládo! Co? Mamma mia, tělo pušky, tak jdeme vyrábět, kde máš ty pružinky vůbec? Tady dole. Dole? Tělo samopalu, co? Teď mám. To je tělo poloautomatické pušky, do prdele, to není ono, počkej, co je tohle, tělo samopalu, dobrý, mám to, šmakuládo. Máš jedno, jo, nebo kolik? Dvě mám. Aha, masočla. Fakt, kolik? 700 skripů. Co? Nice, počkej, jak to šoplem sem, pěkně Weimar, pěkně, tak už, máme na troje dveře, chlapi, máme na troje dveře už. To už tak se... Okay. Vím, že ty fazové granáty. Oooo, to je na další sečil, ty vole. Pěkně Weimar. Do tisíčka, to prostě tam nevejde. Musíme něco dát už pryč, chlapi, ty vole. Ale bohužel, koukám, jo, mám tři další, ty vole, vlastně v inventáři. Mám potom dělat tam bednu, ještě jednu. Jo, budeme potřebovat. Máme 15 sečů, takže to máme na... skoro čtvery dveře, už. Ty kráso, dobře, beru zpátky šmakuládo, tady si toho vypekl docela dost, takže, yes, další, jako, jdeme to krafty velkým, chlapi, máme tady něco, všechno máme vypečený, máme 16, hele, já bych to asi prubnul, prostě bych vzal žebřík a zkusil jít ze zhora na toho cápka, ale mám poslední sečel, jdeme prostě na to. O to. Mám žebřík, seru na to. Zaměřovat nějaký bych chtěl, prosím. Tak si udělej. No, s tom jsem zkomadl, ano. A jdeme! Já bych šel přes oříšek, mám 17 sečů, za to bude stačit. Počkej, ještě jdeme s Weimarem. A jo? No vidíš, tak jsem sadnul, když dostanem. Počkej, já on tam může mít dveře, z další strany. No to nevadí. No ale to... To má asi otevřený úplně. No to má, ono to je slepý asi nahoře, chádám. Úplně. Mám to... hlídat spodek. Jo, je to slepý. Mám hlídat ten spodek. On to zazděl, jo můžeš. Jo. A přemýšlím, kudy se tam, tady to má vylepšený. Tady, koukej, tady bych to hodil, tady. Tady, ale to je 17 sečů, to není hodně. A jo vlastně. Někdo je v té čističce, šmakuládo. Mm-hmm. On tady cápka. Je dole. Zabil jsem ho, nevím kdo to je teda. Ale moc věcí nemá. Nějaký spy, zabil jsem někoho. Měl hazmat a zelenou kartu. Mm-hmm. Ty vole, jako, cápek nebyl zase tak špatný. A přežil dvě rány od brokovnice. A na to bude content, hoši, to rovnou můžu zabít, to už makuládou, ušetřím si starosti. Ach jo, ty vole. Já to nechci, vem si to ty, já to brát nebudu. Já to nechci mít na starost. Já jsem se s tím sral dvě hodiny a teď to prostě tak odpálíme, paráda. Tak, teď to krásně vyházej úplně zbytečně na ty dveře, šmakuládo. To je nebyl, to jsem neviděl!
vole content. Pusty vole, kámo, tak to ne! Takže se to asi pojedno, protože nevíš, jak rychle to bouchle. No to je. Ty jsi taková pepeka žmakulá, no to není možný, ty vole. Já jsem prostě dobrý, jo. Ty vole, kámo, já bych ještě otevřel dveře kvůli to. Jak viděl, že jsme tak špatný, ale kdo to je? Co to je? Weimar, Weimar tady. To nebyl Weimar, to byl nějaký random cápek. No tady Weimar. Jaký nahatej, koukej. No to, to jsem já taky, tady. Co to je? Co to bylo za cápka? Nevím, kdo to je. Jaký random, díky. Dejte mi moje věci. On nám otevřel doslova dveře až nahoru. Až tak špatný jsme šmakuládou, vole. To se nám vyplatí jako no, tady tenhle raid. On tý napravo, ale vole plnutá věž. Zlepšení. Dobré mi podle mě... On budu mít napravo. Počkej! Hele, nemají náhodou foundationy stejně života jako to? Jako zeď? Nevím. Protože že bychom mu mohli zničit tady foundation, že jo? Mám pocit, že mám jiný. Tady by se mohli zničit, že jo, ten foundation. A pak bychom teoreticky se tam nějak dostali, ale... Nejsem si jistý, no. Bude prostě problém. Co to je za stánek tady, kdo to postavil? To postavil Weimar? Weimar postavil stánek. No to už je má, musím čekat, to se rozpalnu. Tak ty vole, kámo, to jsem dal fakt tomu pravýmu, to nejdění. Ale otevřel dveře. Hele, on chodí někde tady, takže prostě teoreticky, on to musí mít tady někde dole, jo? On to má pravo nahoře. Když vyjdeš nahoru, a nechoď, nechoď tam. On ale ne, on chodí od toho, že jo, on chodí tady odsaď. Takže on to musí mít někde tady. Protože otevírá furt dveře, takže to musí mít někde tady, že jo? Ne, on to má, když půjdeš tím dveří. Ty vole, Weimar! Ty vole, Weimare! Co udělal? No nic, nehlídá mě! To má úplně v prdeli, teď mě cápek zabil, prostě úplně random. Třeba tě nevím, co to zabije. No, super, GG Alkane, vole. Dobrý, Weimare! Super raid, ty vole, paráda, užil jsem si to, ty vole. Já jsem měl nějaký bejsky. Já jsem měl i bakušu. Já našu a tam byl Thompson. Tam byl Thompson doma, chlapi. Ježišmarja, džičí. Tak ta pěkná super přechytrač, ale ty vole, on musel jít před ním chodem jedině, tam nebyly žádný jiný dveře, kde by mohl.